Právě teď začíná další z telefonických hovorů přes půl světa a já jsem velice rád tomuto setkání, protože u druhého počítače opravdu přes půl světa v Mongolsku sedí velvyslanec České republiky v Mongolsku v Ulanbátaru, pan Jiří Brodský. Já tě zdravím, krásný den ti přeji. Já tobě taky, Petře, děkuji za pozvání, moc rád tě vidím i takhle přes půl světa. Já tebe taky musím vysvětlit to tykání. Známe se vlastně z doby snad před 3-4 roky, kdy jsem měl tu čest, že jsem byl v Mongolsku natáčet s pražskou zoo vypouštění koní Převalského do divočiny a tam vlastně jsme se poznali přímo v terénu pouště Gobi. Přesně tak. A moc rád na to vzpomínám a tvůj dokument, který jsi z toho natočil, který měl velký úspěch ve veřejnoprávní televizi, dvakrát podávali prime timeu a opravdu to máme velmi pozitivní ohlasy, takže za to ještě jednou děkuji. Tak to mám velikou radost, děkuji, to mě těší. A teď prosím, pověs mi, jaké je počasí v Mongolsku, kde přesně jsi? Já jsem teď v Ulanbátaru na ambasádě, čili přímo v centru města. Teď je tady docela nebývalé teplo na tuto sezónu, už čeká nás plus 7 stupňů. Zítra odpoledne, kdy budeme pořádat fotbalový zápas mezi diplomatickými misemi. Ale jinak ta zima už je cítit ve vzduchu a samozřejmě Mongolsko je známé tím, jak se liší teplota noční od teploty denní. Jsou propastné rozdíly, takže v noci je tady minus 10. Aha. Jak prosím tě funguje a možná jak fungoval ten systém opatření proti covidu? Teď to je v naší zemi nesmírně aktuální věc a vlastně i po světě je nárůst. No, tak Mongolsko jako sousední země Číny reagovalo velmi brzo. Začalo tím, že zastavilo veškerý příliv občanů a zboží z Číny a postupně přidávalo na těch restrikcích do té míry, že vlastně zavřelo celou zemi. Je zákaz komerčních letů, nesmí sem vstoupit žádní cizinci, až tedy na výjimky, které jsou biznisové a kterým se možná dostaneme, je povinné nosení roušek a ta země je mimořádná v tom, že má 0 úmrtí na covid a 0 komunitního přenosu. Je žádný přenos. Oni vlastně tím, že uzavřeli tu zemi velmi záhy, to znamená někdy v březnu, absolutně uzavřeli hranice, tak si ty covidové případy dováželi těmi repatriačními lety. Stalo se pro ně prioritou číslo 1, aby jako každý stát stará se prioritně o své občany, ministerstvo zahraničních věcí, stejně jako my. V březnu jsme se starali o to, aby čeští občané mohli se vrátit do České republiky zavčasu těmi lety, které ještě existovaly komerční. Tak Mongolsko se začalo taktéž v březnu starat o to, aby se mohli jejich občané vrátit do země. No a tudíž si dováželo ty covidové případy kontrolovaně a aktuálně, to je datum dnešního dní, je 320 pozitivních případů, ale říkám kontrolovaný, přísně na ně dohlížený a samozřejmě lokalizovaný v nemocnicích. Oni mají povinnou 3-týdenní karanténu v nemocničních zařízeních, takže ten komunitní přenos zatím nenastal. A kdyby totiž nastal, tak by to byl velký problém ohledně z důvodu nemocničních kapacit a toho, co Mongolsko je. Mongolsko vybaveno zdravotnickou technikou, to samozřejmě akcentuje v těch mezinárodních debatách na toto téma a díky tomu se mu dostalo od různých mezinárodních donorů už pomoci ve výši více než miliarda amerických dolarů. To je úžasné, to jsou úžasné informace. A Mongolsko je tedy opravdu od března zavřené kontinuálně doteď? Ano, ale nutno, sluší se dodat, že oni se opravdu soustředili na to, co je podstatné. To je, aby ta země elementárně fungovala i přes ty zavřené hranice. To znamená, veškerý dovoz zboží funguje, je obnoven a funguje, čili nemají žádný nedostatek něčeho, co by dováželi. Oni jsou závislí třeba na dovozu zeleniny, takže zelenina je tady běžný dostání z Jižní Koreji, z Číny a z dalších zemí jihovýchodní Asie. A co je dále podstatné pro mongolskou ekonomiku
a to zachovali, respektive obnovili, byl tam dvouměsíční výpadek, ale obnovili ho bilaterálně s Čínou a na tom je životně, to je životně důležitý sektor pro mongolskou ekonomiku, těžební sektor a vývoz uhlí do Číny. Takže vývoz uhlí do Číny pokračuje, stejně tak vývoz měděného koncentrátu a zlata. A ještě bych dodal, to je podstatné říci vůči naší zemi, že kamionová doprava dále proudí i z České republiky. Ty kamiony vjíždí do Mongolska přes jediný přechod rusko-mongolský, který je otevřený, a dále je doprovází policejní kordon. Takže kamiony jedou vlastně v jedné řadě doprovázeny policejním kordonem a policie dohlíží na to, že ti řidiči nikde nevystupují a nikde nedělají žádné nepěknosti, co se týče interpretací toho, zda by vnášel covid do země či nikoli. Pro nás je to velmi dobrá zpráva, protože český export do Mongolska v prvním pololetí zaznamenal dokonce 5% nárůst. A když se dívám na čísla, která končí posledním srpnem, tak jsme na stejných číslech jako loni. Takže jednou větou český export do Mongolska byl rezistentní vůči covidu. To je úžasné, to je úžasné. Poslední otázka k tomuto tématu. Mongolové jsou disciplinovaní, dodržují nařízení, nosí roušky? Přiznám se, že roušky moc nenosí. Jakkoliv odpověď na tvoji otázku je, ano, jsou disciplinovaní, ale má to svůj pověstný pohár, který přetekl. Viděli jsme také dvě menší demonstrace, které byly zaměřeny právě proti vládním opatřením, proti vládním restrikcím. Ale obecně platí, že Mongolové dodržují ta daná nařízení, ale roušky už je nebaví, takže se jich většinově vzdávají. Kdyby to mohlo být pokutováno, tak v zásadě v Ulaanbaatar nosí roušky jen policie a zdravotníci, co já vnímám po ulicích, a možná cizinci a diplomaté. A na venkově tam jsem žádné roušky neviděl. Ale samozřejmě má to svoji rezonanci, protože cizinci nesmí do země, tak když se našinec objeví na venkově, tak mi se stalo například, že stojím u řeky naprosto sám a přijde ke mně Mongol a první jeho věta: koronavirus. Vy máte koronavirus. A já říkám, ne, já nemám koronavirus, já žiju v Mongolsku jako diplomat dlouhodobě a naposledy jsem přijel do země v lednu, takže ho ani nemůžu jít. Tak na to mi podá ruku a už je zase přátelský a dává najevo a na odiv tu pověstnou mongolskou pohostinnost, kterou ty dobře znám. Ano, je to pravda, znám, Mongolsko mám nesmírně rád, mnohokrát jsem se tam vrátil a moc se těším, až se země otevře a budu se tam moc opět vrátit. Mongolsko má mnoho tváří, je to země mnoha různých typů terénů a tvrdosti té krajiny, která tam je opravdu jako taková surová, krásná. Ty máš procestované Mongolsko docela dobře. Já si obecně myslím, a to platilo i o každé mé diplomatické misi, že vyslanec nemá sedět jenom v hlavním městě, že má vyjíždět, poznávat tu zemi, cestovatelsky v tom dobrém slova smyslu, ale zejména, aby nebyl v kontaktu jenom s vládou, ale i s místní samosprávou, potkával starosty měst, guvernéry, v mongolském případě guvernéry Aimagů. Mimochodem včera proběhly mongolské lokální volby, takže ti guvernéři se budou měnit, takže já jsem si další cesty trošku schovával na to povolební období, protože politicky mi nedávalo smysl jezdit za guvernéry, kteří skončí ve funkci zítra nebo pozítří. A protože je podstatné, v Mongolsku ještě přeci jenom notná část ekonomiky je ekonomika ovládaná vládními opatřeními, veřejnými tendry. A jinak je pro ty firmy české nezjistíme, než že budeme znát osobní guvernéry a starosty a budeme se zajímat o to, co připravují rozvojově právě jednotlivý samospráva. Takže já tady mám na tebe připravenou mapu a na diváky, že opravdu nejsem velvyslancem, který sedí v Ulaanbaatar, ale tady na těch červených šipkách je vidět, že se snažím vyjíždět do různých končin Mongolska. To jsou všechno tvé cesty, ty červené šipky. Ano, přesně tak, ale to je úžasné. V Mongolsku to nejsou cesty, jak víš, na víkend. To, to,
Mongolsko je 20krát rozlehlejší než Česká republika, takže to cestování je, a navíc ta infrastruktura je převážně offroadová, takže se vydáváme hodně do daleka a také do těžkého terénu, který zkouší i ta nejodolnější terénní auta. Ale zaplať pánbůh, v Mongolsku to funguje nadále a tyto aerolinky nekrachují, naopak, ty vidí nárůst počtu cestujících, vnitrostátní lety pokračují. Aha, ano. Takže se dá cestovat z Ulanbátoru do Murunu, do Chinti, do dalších, do například do, no tam, co jsme byli, se Zoprán, do Chovdu. Ano, takže, ano, ano. Takže to se dá dělat do Uljesta a tak dále. Výborně, tak my jsme cestovatelský festival Neznámá země a mám velikou radost, že hovořím takhle s aktivně cestujícím velvyslancem, protože opravdu v Mongolsku to nejsou úplně jako diplomatické výlety v limuzínách, to jsou spíš expedice, k tomu to má rozhodně být. Poslední téma, o kterém bych se chtěl pobavit, čím teď v Mongolsku žije, nebo případně, jestli je něčeho sezóna. Říkal si, že asi teď skončily volby, to je jakoby z té politické stránky věci. A druhá věc je, jestli začala nějaká lovecká sezóna, blíží se nějaký svátek, čím Mongolové teď žijí? No tak blíží se listopadové narozeniny Čingischána, tím určitě zevnitř žije a považuji to za velmi vážný svátek. Ono obecně se dá říci, že v uplynulých 10 letech jsme viděli takovou výraznější obrozeneckou snahu, co se týče toho, co je pojmenováváno po Čingischánovi a jak, kde se všude Čingischán objevuje, takže to bude významný svátek. A jak správně říkáš, ty volby pro Mongoly nejsou tak důležité jako parlamentní volby, které proběhly v červnu a které vyhrála dominantně mongolská lidová strana. Tady je takový systém, že ta mongolská lidová strana vlastně díky volebnímu systému získala naprostou většinu v parlamentu, takže se jí vládne docela pohodlně a docela dobře. A i v těch lokálních volbách to bylo vidět. Myslím, že vyhráli 11-21 animagů. Takže to je dobrý výsledek. No. Ano, ano. A jak ty sám budeš prožívat narozeniny Čingischána? Jak ty oslavy vypadají? No, tak my držíme české svátky, takže já půjdu do práce a budu normálně pracovat, dokonce i místní síly tady budou, protože dodržují společně s námi český svátek, ale dodal bych, my máme velké štěstí, že veřejná diplomacie může být nadále veřejná. Že jakkoliv hledáme alternativní cesty k tomu, co dělat, protože nemohl přijet Lukáš Krpálek, který měl zahájit Český sportovní den, nemohl přijet Honza Kořínek, aby vystoupil v efektech Jazz Club, nemohl přijet režisér Jiří Strach, který měl uvést svoje filmy, tak hledáme alternativní cesty například s tím dokumentem prostřednictvím veřejnoprávní, nebo teď nadcházející fotografická výstava, která bude uveřejněna podél silnice na plotě ambasády, aby lidé nemohli vnukat, že někdo nakazí koronavirem, a přesto mohli vidět těch 70 let od doby, kdy navázaly obě naše země diplomatické vztahy, to si připomínáme v letošním roce. No a budeme plnohodnotně slavit český státní svátek, takže budeme mít recepci, kam se pozvali téměř 500 hostů. To se tady může, takže v tomhle tom máme štěstí. Já ti mnohokrát děkuji, že jsi udělal čas, že jsme mohli spolu udělat toto povídání pro Zlínský festival Neznámá země. A musím říct, že mě naplnilo obrovskou radostí zas ta přítomnost té české kreativity. Když jsme si povídali třeba s Mirkem Konvalinou, který je ředitelem Českého domu v New Yorku, a vyprávěl mi, jak zahájili podcastové vysílání a začali hledat způsoby, jak oslovovat Američany kolem sebe, tak ve chvíli, kdy poslouchám, jak zase ty se svým úřadem hledáte cesty, jak oslovovat Mongoly a Mongolsko naší českou kulturou a českou tvorbou opět alternativními způsoby, tak z toho mám radost a jako sláva, hurá a držím moc palce. Ale pravdu říkáš, nám tady chybí čeští biznismeni, čeští cestovatelé, zejména čeští rybáři, motorkáři si oblíbili Mongolsko. Já bych je všechny chtěl touto cestou pozdravit a říct jim, že říkáme Mongolům, že tady jsou potřeba. A oni jsou Mongolové ukolébaní tím vývozem uhlí, ale 88% mongolských firm v cestovním ruchu zkrachovalo. Těch 12% je firm,
které mají zisk z jiného sektoru než, než toho cestovního ruchu, takže si mohou dovolit chvíli posečkat. Ale ten výpadek tady v Mongolsku já považuji za velmi vážný a ti Češi nám tady chybí. To já, ten velvyslanec chodí za ministry, za guvernéry a tak dále, ale podnikatele a turisty tady potřebujeme a já jsem teď byl chytat ryby s českou cestovní kanceláří Ingo, která je úžasná, která sem vozí spoustu skvělých rybářů a bavil jsem se s nimi o tom, jak, jaké mají problémy v letošním roce, tak doufám, že všichni rybáři, motorkáři a turisté budou moci přijet v příštím roce. Moc bych si to přál, protože Mongolsko je země, která stojí za poznávání, která kde můžete vzít řečeno slabým tankem do dlaně dálku a cigaretu zapalovat třískou a pít čaj z buní jehličí. Takže to všechno v Mongolsku platí a já doufám, že příští rok zase to zažijeme společně s mnoha Čechy. Je to pravda, to přesně mám nesmírně rád a určitě, až se Mongolsko otevře, tak prosím tě dej vědět a velice rád pomůžu i s lidmi, co jsou právě kolem našeho festivalu, aby se ta informace šířila, aby se cestovatelé dověděli, že do Mongolska opět budou smět. Určitě rádi. My to aktualizujeme každý měsíc, každý let repatriační aktualizujeme, protože ho využívají nadále Mongolové, kterým vydáváme zaměstnaneckou kartu pro české firmy. Takže vlastně každý měsíc je jeden let do Frankfurtu a tam vidíme 80 Mongolů zhruba, kteří mají zaměstnaneckou kartu a jedou pracovat pro naše firmy. To všechno ta ambasáda táhne dál, tuto agendu, v této agendě pokračujeme a je významná, protože naše firmy stále postrádají zaměstnance. Tak děkuji a přeji vše dobré do Ulan Bátaru. Děkuji. Ahoj. Ahoj.